Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Tentokrát se podíváme, co nás čeká v měsíci únoru. Lunární cykly, které budou mít svůj vrchol, to je novolunní, a potom úplně. Takže rozebereme si tyto dva dny, kdy je Luna velmi silná a působí nejen na nás, ale vůbec na celou přírodu. Takže ve čtvrtek 11. února ve 20:05 bude novoluní ve znamení vodnáře. Co je to vlastně novoluní? Luna se dostává ke slunci, proto se nachází ve stejném znamení. My astrologové říkáme, že vlastně v konjunkci je vedle slunce. Energie je silná, působí navzájem na sebe slunce i Luna, a ona platí, prosím, 3 dny. Není to jenom v ten den, kdy se to novoluní odehrává, ale je to i několik dnů před, v den novoluní a několik dnů po novoluní. Novoluní, to je vlastně nová luna. A to znamená, že vlastně my můžeme si naplánovat nové začátky. Mnoho z nás věří tomu, že vlastně žijeme v té přechodové době, že žijeme v době vodnářské. Proto i toto novoluní ve vodnáři může mít velmi silnou energii. Může mít velmi silný dopad na naše vědomí, na to, co si připravíme pro tento den. A můžou to být vlastně nějaké procedury detoxikační, hubnoucí, čistící. V období novoluní jsou to věci, které sem opravdu patří. A my po té zimě a před jarem jsme v takové době toho vlastně skoro před jaří. A takže si můžeme naplánovat i nějaké očisty mysli i těla. V rovině psychické může být to novoluní náročné, i protože máme před sebou nový start, a jestliže to vememe vlastně ze široka, takzvaně v tom kolektivním vědomí, tak doporučuji mnohým z nás, aby jsme se soustředili v ten čtvrtek večer v těch 8 hodin a spojili ty dobré síly, ty dobré úmysly, ty dobré myšlenky i slova, a abychom vytvářeli, protože my jsme tvůrci a mysl je stavitel. Takže my jsme tvůrci všeho, co ve svém životě přivoláváme myšlenkami, co vlastně říkáme, co říkáme slovy, to také přivoláme do svého života. A samozřejmě na konci toho všeho jsou ty skutky, ty naše činy. Takže přichází ve čtvrtek nová energie a je to především také v oblasti nějakého naší práce, našeho zviditelnění, něčeho, co tvoříme pro sebe i pro ten kolektiv. Takže je to taková tvůrčí vlastně vodná energie, protože vodnáři jsou ty vizionáři a oni přinášejí jako konkrétní lidé do našeho života ty změny. Ukazují nám vlastně věci z vyšší perspektivy, že my někdy jsme v těch svých schématech, těch negativních vzorcích a že si nevíme rady. Takže ta vodnářská energie celkově začíná vlastně sílit. A víme i, že vlastně vodnářským národem je Rusko. A ať máme jakýkoliv pohled na tyto slovanské bratry, tak je tedy fakt, že vlastně musí přijít nějaká obnova. Něco vodnář vylévá z toho džbánu. Jeho symbolem je vlastně muž, který vylévá, nebo prostě bytost, řekněme, která vylévá ne vodu, ale ducha na lidstvo. A právě duchovní zákonitosti jsou velmi důležité, aby jsme je pochopili. A nejen pochopili, ale aby jsme je i přijali a abychom podle nich dokázali žít prostě a vytvářet nové věci. Takže novoluní ve vodnáři přináší opravdu nové začátky, změny v oblastech, které jsou už pro nás celkově nevyhovující. A je to taková ta originální energie, nápady, a prostě uděláme si rituál, třeba zapálíme nejspíše fialovou nebo modrou svíci
a pročistíme nejdříve svůj prostor šalvějí nebo kadidlem a představujeme si ve svém životě svobodu, pokrok, změny v těch oblastech, které my chceme. Takovým lunárním dnem je zlatá labuť a to je rovnováha mezi temnou a světlou stranou, mezi dobrem a zlem. A my se snažíme v tento den věci dokončovat a taky pozornost věnujeme svému tělu, relaxujeme, odpočíváme, čistíme především celý čakrový systém, ale především svoji srdeční čakru, z které všechno vychází, protože právě srdce je ten důležitý, to duchovní srdce i to fyzické, to je ten náš střed a to je ten důležitý orgán na poli vlastně fyzického těla, ale i to duchovní srdce je to, co vysílá, ten solár vysílá vlastně do okolí a my potřebujeme prostě tu změnu pocítit, zažít a také ji v první řadě musíme vytvářet. Takže prvním lunárním dnem a potom 30. je den, kterému se říká lampa, čili to je světlo, které vlastně přichází do našeho života ve dnech, kdy je ještě tma, odpoledne už v 4:30, ve 4, v 5 hodin už je tma, takže my to světlo musíme také tvořit vlastně v sobě, zažehnout prostě to světlo té obrody, obnovy. Můžeme použít vlastně i nějaké pomocníky z říše bylin, určitě je to mimóza nebo krásná vůně santalu. Z kamenů můžeme se obklopit nějakými oblíbenými třeba našimi křišťály nebo zlatým topasem. A těch kamenů pro toto znamení je hodně a jsou většinou v barvách prostě modré a tak dále. Můžou to být třeba i nějaké aqua aura křišťály, které jsou pokované platinou nebo prostě různými, vlastně to chemický proces, který vytváří ten to pokování na těch kamenech a zvyšuje to vlastně jejich vibraci. Takže my bychom měli dbát i na tu očistu toho těla, jak jsem již říkala, takovými orgány, které jsou háklivější v tyto dny, jak pro znamení, sluneční znamení vodnáře, tak i pro nás ostatní, jsou lýtka, kotníky, žíly, cévní systém a také kyčle a vůbec ty bedra, na kterých neseme všechny vlastně ty zátěže toho našeho života, to, co všechno vlastně musíme řešit, ty složitosti, to zabezpečení, tu starost o sebe, o blízké, o rodinu a tak dále. Takže v tento den si můžeme vlastně naplánovat spoustu těch změn vnitřně, tou svojí myslí a pak je uvádět jako do toho reálného našeho života. Přinášet, prostě ta vodnářská energie přináší nové nápady. My se máme vlastně zapálit taky sami sebe. My máme mít prosím vášnivý život. A to nemyslím jenom v oblasti fyzické a sexuální, erotické. Ale my máme žít vášnivý život, být tady na zemi rádi a hledat vlastně to, co nás těší, baví, co nás nabíjí, co máme opravdu rádi a kam tu energii dáme, tak ona se k nám taky vrací. Takže vlastně i ten čas bychom měli věnovat věcem, které nás opravdu těší. Ať je to práce, koníčky, setkávání s lidmi, které teďka je omezené, ale můžeme určitě využít různých těch mobilních aplikací a prostě být online s našimi blízkými, které nemůžeme třeba úplně navštívit. Milí diváci, vytáhneme si kartu a na novoluní ve znamení vodnáře a na těchto kartách jsou naši pomocníci z minerální říše. Takže se podíváme, který kamínek je obecně nejvhodnější pro tento den. To platí, prosím, pro všechna znamení. Vytáhla jsem kartu, která se jmenuje Rodonit. Je to překrásný růžový kámen,
který podporuje srdeční čakru. Vidíme, že trošku vypadá jako masíčko. Jo, vidíme tu jeho růžovou krásnou, to je řez tím kamenem. A opravdu rodonit je kámen, který i uzemňuje, sklidňuje. Proto se krásně hodí ke znamení vodnáře. Ke vzdušnému znamení vodnáře, který pořád někde poletuje, řeší věci a plánuje a tak dále. Takže tento kámen ho dokáže vlastně tuto energii sklidnit, zharmonizovat a uzemnit. Milí diváci, úplně v únoru nastane v sobotu 27. února a bude ve znamení Panny. Odehraje se po 9. hodině ráno. Je to přesně asi v 9 hodin 17 minut. Takže je to úplněk, který vlastně přináší zase takovou energii, takové chuti po pořádku v našem životě, že se snažíme vlastně věci dávat z těch negativních nějakých oblastí, dělat vlastně určitý systém a řád, jsme takový realističtí a můžeme si udělat i v tento den zase nějaký takový rituálek. Většinou ke znamení Panny patří zelená barva nebo takové ty zemní barvy, jako je hnědá, okrová, ale pro vlastně takovou hojnost a zdraví použijeme nejspíš nějakou zelenou svíci. Nejdříve vyčistíme celý svůj prostor zase a pak zapálíme svíčku a soustředíme své myšlenky na oblasti, v nich chceme nalézt nebo vybudovat rovnováhu a pořádek. Prosíme také o informace a rady. A poděkujeme božskému vlastně zdroji za to přijetí. Můžeme děkovat za mnoho věcí ve svém životě, protože právě vděčnost a děkování přináší další požehnání. Takže děkujme, uvědomujme si, co všechno máme. Nehleďme na to, co nemáme. Hleďme na to, co máme. Že máme co jíst, máme kde bydlet. Starejme se více o svoje tělo v tento den právě, protože Panna patří vlastně v astrologii k šestému domu a to je oblast práce a zdraví. Takže ona nás vždycky tak podvědomně, ta energie té Luny v Panně a zvláště v tom úplňkovém období vede k tomu, aby jsme vlastně se starali více o to naše fyzické tělo, což je to vozidlo, ten biorobot, který vlastně tu naší duši nějakým způsobem tady vlastně chrání, uchovává a pro ty naše zkušenosti tady v té zemní, tady na zemi. A takovým symbolem tohoto dne je vlastně zvon, anebo tomuto dní se říká také hrozen. A je to vlastně kulminace ženské energie, bohyně. Měli bychom v tento den si udělat čas, my ženy, ale i muži samozřejmě, sami na sebe. Měli bychom odhodit všechny starosti a opravdu si užívat těch vibrací tady toho dne. Užijme si vnitřní svobody, odpoutání od všech starostí, od všech problémů, od všech plánů dokonce. Snažíme se žít a být tady a teď. A nevyhledávejme žádné spory, nic neřešme, vyhněme se nějakým prostě výměnám názorů, čili hádkám a snažíme se být celý den v harmonii, v pokoře, v klidu. A tento úplněk nám dává i možnosti vyřešit nějaké vleklé záležitosti, které jsme třeba odkládali. Prokrastinace je mnoha lidem vlastně velmi blízká, že neustále třeba se snažíme oddálit věci, které jsou nám nepříjemné, situace, které jsou složité, nějaké jednání na úřadech nebo jednání s člověkem, s kterým máme problém nebo nedokážeme vyjádřit určitý věci, tak se na to nějakým způsobem prostě můžeme v tento den naladit. Jo. Dny vůbec Luny v Panně jsou plné takového rozumu,
analýzy, rozebrání, soustředění se na podstatné věci, na organizování věcí, které jsou nejdůležitější. Jo, vlastně někdy přeskakujeme, nevíme přesně, odkládáme věci, které nás nebaví, ale tady je velká šance dávat věci do pořádku. Takže jenom ten, kdo ví, kam jde a má nějaký svůj cíl životní, tak dojde do toho cíle. Když máme těch cílů mnoho, tak prostě se v tom někdy ztrácíme. A právě Panna je taková analytická, rozumná, protože se dělí se znamením blíženců o tu vládnoucí planetu, což je Merkur, posel bohů, prostě ten chlapec, který vlastně je to takový androgyn, je to chlapec nebo bytost, která přináší těm druhým ty informace, propojuje mnoho lidí, dává věci do pořádku, vlastně jsou to i věci, které se týkají nějaké spolupráce, obchodování, nějakých nápadů a prostě v oblasti zdraví se v tento den máme zaměřit zvláště na naše zažívání, protože právě znamení Panny ovlivňuje ten zažívací proces, trávicí orgány a tak dále. A kolikrát, když na té vědomé úrovni nedokážeme zpracovat, vlastně strávit určité věci v našem životě, tak pak se to může vlastně promítnout psychosomaticky právě do našeho zažívání, do různých problémů zažívat a vyloučit tu stravu. Takže pomůže nám i dostatek pohybu, různé vlastně podpůrné přípravky. Prostě víme, že v únoru vlastně jsou takovým podle čínské medicíny háklivým orgánem játra. A můžeme k ním přidat i ledviny, takže se doporučuje takový očistný nějaký celý jako tento měsíc, jako očistné kůry, detoxikace, různé diety a tak dále. Na játra skvěle působí ostropestřec mariánský, ať již v podobě čajů, kapslí, oleje a tak dále. V úplníkovém dni bychom se měli vyhýbat nějakých náročných vlastně potravinových kombinací. Určitě se vyhneme nějakým kořeněným, mastným, grilovaným pokrmům, nějakým tučným masům, mléčným výrobkům a tak dále. Takže snažíme se hodně pít, pokud možno nějaké teplé nálevy různých čajů a vlastně jsme takový opatrnější na ten náš jídelníček. Volíme spíše stravu lehčí zeleninovou, kterou vlastně ale třeba podusíme, teplejší. V tomto období zimy bychom neměli jíst nic jako co nás studené potraviny, ale spíš ty zahřívající. Pijeme nálevy z různých čajů, třeba z meduňky, dobromyslu, šalvěje, různé prostě směsi na zažívání a tak dále. A nyní si vytáhneme kartu posla, který nám ukáže nejvhodnější kamínek, nejvhodnější energii pro úplněk ve znamení Panny. Platí tento výklad, platí obecně, tedy pro všechna znamení. Vytáhla jsem kartu Aqua Aura Quartz. A je to zajímavé, protože tento kámen se hodí k vodnářům. On je takový povznášející, ale právě znamení Panny je zemní, takže je velmi pěkné, že vlastně rodonit se zemní energií uzemňuje, doplňuje to znamení vodnáře, to novoluní. A tento kámen Aqua Aura a vlastně povznáší mysl tomu zemnímu znamení Panny, ale i nám ostatní té energii toho úplňku ve znamení Panny. Vidíme, tyto kameny jsou vlastně úžasné, jejich podstatou je ten přírodní čistý křišťál a potom se vlastně ta činnost země
těch útrop země, kde krystalizují a rodí se po staletí ty krystaly, kameny a minerály, tak v podstatě se jim pomáhá v úvozovkách v tom tou cestou a někde v různých laboratořích a tak dále, kde se pokovují různými stříbrem, zlatem, platinou a tak dále. A je to takový vlastně alchymický proces přeměny toho krystalu na aqua aura křišťál. Milí diváci, já vám děkuji za pozornost a přeji vám, aby tento měsíc únor byl pro vás měsícem, kdy se zastavíte, dokážete se zaměřit na podstatné věci, budete laskaví ke svému tělu, budete ho opečovávat, samozřejmě budete laskaví i na své okolí a budu se těšit, že se uvidíme zase v měsíci březnu, kdy se můžeme připravovat již na to jaro a můžeme očekávat ten opravdový nový rok. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou.